Tak já vás opět tady zdravím. Tadyhle tato tabulka, co tady vidíte, to se týká převodového poměru různých diferenciálů. Jo? Tady respektive různých reduktorů, správně řečeno, jo? Ať už taky mluvím trošku normálně a furt si tady nepletu pojmy s dojmy. Jo? Čili tohle to se týká, ta tabulka, různých reduktorů, se kterými se vy můžete setkat, jo? Co se týče nivy. Jo? Jde o to, že nivácký reduktory jsou vlastně standardní reduktory na každý druhý ladě, jo? Co jsou. Ale mají různé převodové poměry. Jo? Čili, co tady v té tabulce vidíte? Tady vidíte hlavní soukolí tady těchto typů reduktorů, jo? 21.01, 21.02, 21.03, 21.06. Tady je převodový poměr, jo, těch reduktorů. 4,3, 4,44, 4,1, 3,9, jo? Tady je počet zubů na ozubených kolech, jo? Tohle je počet zubů na tom hnaném soukolí, což je tadyhleto. A tohleto je počet zubů na tom soukolí, co ho jakoby honí. Jo, a teďka nevím, jak to správně, asi to neříkám úplně správně technicky, ale myslím si, že tím to je jasno. Jo? A tady vpravo je počet otáček kardanů na 10 otáček kola. Jo? Čili vy, když chcete zjistit, jaký převodový poměr je v reduktorech vašeho automobilu, tak máte následující možnosti. Buď vyzvihnete automobil, alespoň jedno kolo, jo, třeba chcete zjistit zadní reduktor, tak jedno kolo zadní vyzvednete a budete otáčet kardanem. Jo. A znamená to, že počet otáček kardanů, který vy tam napočítáte na 10 otočení kola, vám dává převodový poměr, jo? 21,5, 22,2, 20,5, 19,5, jo? Podle toho pak vy budete vybírat to ozubení. Druhý způsob, k čemu pomáhá tato tabulka, je, když už to máte v takovémhle rozebraném stavu, tak vy si spočítáte, kolik tady máte zubů na tom hnaném tom kolu, jo? A zrovna tak si spočítáte, kolik zubů máte tady na tom. No a z toho vám pak vychází, v mém případě tam mám 43 zubů na jedný, 11 zubů na druhý, jo? A máme jasno, 21,06, jo? To vypadá v reálu, jo? V reálu to vypadá tady u mě následovně, jo? Tady vidíte soukolí mýho reduktoru zadního, a jsem si udělal počáteční čáru a počítal jsem, jo, 10, 20, 30, 40, 1, 2, 3, jo, vzal jsem si fix, tady jsem se zakroužkoval 43, jo, pak jsem vzal protějšek, jo, zase jsem si udělal nějaký začátek a napočítal jsem tady 11, jo, ono tady je i číslo vyražený teda toho reduktoru, že to je 21,06, jo, 11 zubů, 11 zubů, 43 zubů. Tady ten druhý reduktor, tady tento druhý, má taky 43 a 11, jo? Jsou stejný, ty reduktory jsou stejný, naprosto, jo? Spolu. Jde o to, aby byste tam neměli prostě vepředu, kdyby se já, může se stát cokoliv, jo? Jestliže vy budete mít v každém reduktoru jiný převodový poměr, tak pak se vám bude stávat to, že vy prostě to auto budete trhat vejpůl, jo, když tam zařadíte u závěrku, jo, zapnete u závěrku mezi nápravovýho diferenciálu, a druhá věc je ta, že ta u závěrka vám nebude chtít jít normálně zapínat ani vypínat, jo, to s tím souvisí. Takže tady ještě jednou tabulka, jo, v mém případě já tam mám 43 zubů a 11 zubů, tady mám počet otáček kardanů na 10 otáček kola, čili 19,5krát, jo,
otáček kardanů na 10 otáček kola. A tady je pak ještě převodový poměr napsaný 3,9. Jo, a typ toho reduktoru, který je tady vyražený na těch kolech samozřejmě, jo, když už to máte dole. Je dobrý to vědět, kdyby se potřebovali si koupit nový tady to hypoidní soukolí, tak tohle to musíte znát, jo. A proto, když někdo bude chtít, třeba kdybyste kupovali na bazaru jiný reduktor, tak prostě tomu prodejci řeknete, dáte mu takhle tuhle tabulku a řeknete mu, že chcete vědět, kolik on tam napočítá otáček kardanu, jo, na 10 otáček kola. Jo. On pak vám dá nějaký číslo, řekne třeba 19,5 otáček, jo, kardanu na 10 otáček kola. A vy víte, že kupujete to, co potřebujete. A nekupujete třeba tady nějaký, jo, na 21,01, kde budete mít prostě úplně jiný převodový poměry a takový reduktor vám bude k ničemu. Jo. To samý vy si ověříte na svým předním reduktoru, aby to souhlasilo. Jo. Otočíte si kardanem, budete si počítat ty otáčky, jo, a dojdete ke správnému převodovému poměru a podle toho vy budete vybírat někde na bazoších. Druhý ten, budete vybírat, reduktor zkrátka, dobře. Takže tohleto je důležitá informace, si myslím, pro vás i pro mě. Jo, tuhletu tabulku si obkreslete, já to asi v kompu těžko dohledám už, to už mám vytisnutý buchy jak dlouho. Navíc to stejně je v ruštině, takže já jsem vám to přeložil. Tak si udělejte screenshot a vytiskněte to a máte pokoj a je to, jo. Takže tolik, mějte se pěkně.